Co jsi říkal? Že tam dám tejpla. Právě nastal čas jezdit videem našeho nového videa. Dnešní den je naprosto perfektní, protože přátelé, Ondra ztratil úplně hlas. Zkus nám něco říct. Nechci. Takže dnešní ježdění bude o tom, že budu mluvit zejména asi já, protože Ondřej vždycky každou chvíli zkusí vydat ze sebe nějakou hlásku, ale nějak to nevydává. Občas se to chytne. Tak jo, těch výsměchů dneska bude ještě hodně, tak já jenom ukážu situaci. Dneska máme naše dirtjumpový kola. Jsme na pumptracku v Brně v Bystrci, je tady ten velký pumptrack, jsme tady párkrát jezdili, ale ještě nikdy jsme tady nejezdili na dirťácích. Normálně by si teďka Ondřej vzal slovo a pokračoval by, ale budu muset asi já. Dám nějaký challenge. Hej, to je nejvíc. Pište nám do komentářů, jak se vám líbí dnešní Ondrův hlásek. Mně se to prostě, mě to úplně, já si to užívám. To je hrozná sranda, jako... Já moc ne. Ty ne, no, to věřím. Je hrozný ticho. My chystáme věci v autě, chystáme foťák kameru, jenom je ticho. Já když něco řeknu, tak musím se ptát, jestli ano nebo ne, aby Ondřej buď zakejval tak nebo tak. No, hrozná komedie. Každopádně tenhle ten pumptrack v Brně v Bystrci je hodně luxusní. A jak jsem říkal, na dirtových kolech jsme tady nejezdili, takže já navrhuju, jo, ještě dnešní session má výhodu tu. Jelikož budu mluvit jenom já, tak já vlastně si můžu vymyslet, co chci, Ondřej mě nemůže vůbec oponovat nijak. Mě to naskočí. Tak jo, nasadíme GoPročko, dáme si pár průjezdů té hlavní liney. Lidi nám něco zaspívají i po cestě. Tady to rozpumpujem. Teďka tady začne pár skoků. Wow. Jsou tady takový dvě lavice. O tak jako. Vůbec jsem ti neskočila záda málem zas. Když vám okomentuje dění na trailu. Dávej! Yes. Yes. OK. Teď ta dlouhá lajna je dost dobrá a tyhle ty dva skoky jsou poměrně zábavný. Takže mistr zvuku Ondřej s vám tady ukáže jeho pojetí průletu. Já dám tejpla. Dáš, co jsi říkal? Že tam dám tejpla. Cože? Jo, tejpla, jasně. Tak pojď, draku. Jo, tejpla a tobogen. Dobře, dobře. Už se řítí. Zvedavej. Na jeho šáličkovanou. Tejblíček. Yes, tobogén, pěkně. Good job, pěkná práce. Sranda je, že když jsme tady jezdili na street trailových kolech, asi si to bylo před rokem nebo něco takového, tak na těch je to tak jako nepříjemný, nebo jak na to nejsou dělaný, tak ty vlastně dva skoky byly... Já jsem to ani nedal, myslím. Jo, no, že prostě ty skoky byly dost jako nepříjemný, tady na těch dirťácích zase se k tomu dostáváme. Když máš ten nástroj, který je k tomu určený, tak je to úplná pecka. Dobrý, takže Ondřej si dal svůj serku a já si to jdu prohlídnout taky. Tak já si tady zkusím zaexperimentovat, tady na tomhle skoku zkusím na takový downside whip. Mohlo by to být zajímavý. Horší je, že jsem si dneska zapomněl chrániče na kolena, nechal jsem si je doma. Takže to moc jako nepřispívá k tomuhle experimentu, ale budu věřit tomu, že to tam prostě narvu na ty pedály. Chtěl bych. To ještě nebylo ono. Yes! Pěkně! Jaj! Dobrá serka! Tak tohle byla bohužel pouze streetová verze. Já jsem nakonec jako byl vyměklej. Nemám chraniče na kolena, necítím to tam, tak jsem si dal jen takovou streetovou verzi. A my se pustíme do vyhledávání transferů. To je jenom testovací pokus. Musíš začít zrakovou řeč. My tě neslyšíme. To je testovací pokus. Testovací pokus, ano.
první testovačka přejezd z hlavní lajny přes trávu a dopad semka, dobrý, tak to půjde. Jo, boc. Takže motivační řečník Ondris tady objevil další transfer. Je to vlastně tamhle nájezd od toho spotu, od toho rozjížděcího, tadyhle boule a odraz z klopky, tadyhle na tu bakuli. Musím říct, že to je dost nepříjemný, je to hodně tady ze šikma, z kraje. Tady už to teda uschlo, ale před chvilkou to ještě bylo mokrý. Pláště snad jsou taky suchý, na ono to v těch klopkách, když se odrážíš ze šikma v rychlosti a potřebuješ ještě pumpnout, tak to má jako tendenci šmíkat. No. A je pravda, že tady není za tolik rychlostí, že tady ten gap je poměrně jako dlouhý na to, že to je tady takový jako chabrusácký malý odraz, ale jdem to zkusit. Hua! Jde to, ale my chceme víc. Yes! Není to zase tak jako moc lehký ani příjemný, ale jde to zvládnout. Jdi. Ondris jede. No jo, nechalo se. Nice. Já tady mám další věc. Tady to. Já nemůžu, sorry. Jsem si tady vymyslel. Aha. Já počkej, já budu překládat, že jsi něco vymyslel. Takovou džibovačku. Takovou džibovačku. Se smykem. Se smykem. Tak dávej. To se nechá, ne, ale. Snad jo. Yes, dobře. Přátelé, já se moc omlouvám, že dnešním videu slyšíte zejména a pouze můj hlas, ale musíme všichni uznat, že tohle je tak něco komického, když Ondris prostě nemůže mluvit a nemůže blábolit a plkat a prostě vždycky se strašně snaží, ale prostě má nula nic, já si to úplně mega užívám, takže to sranda, doufám, že i vám to přijde komicky a my se pustíme do další challenge, do dalšího jibu, nebo najdeme prostě nějakou zajímavou další věc tadyhle. Bystrci, Brně Bystrci. Ondra by vám to pověděl, ale bude moc jenom jako ukázat. To je manuál, že? A co se bude dít s tím manuálem? Dáme start tady. Kdo dojede dál? Super, takže manuálová challenge, startujeme tadyhle. A tadyhle vlastně ta dlouhá rovinka, jsou tam boule. Pojedeme do protisměru, ale je tady nula lidí, takže můžeme si to takhle dovolit. Jinak do protisměru samozřejmě nikdy nejezděte, když je na pump tracku více lidí. A kdo dojede dál prostě? Jsou tam pak ty dva skoky, ty lavice, které budeme muset vlastně v manuálu přejet jako pospátku, nebude to nic lehkého. Ale jelikož... Jestli se tam dostaneme, jasně no. Jsou zase klasicky velký oči. Ale pravda, že na dirťácích jako ten manuálek, to tam, to se nechá prostě, to je na to mašina jak dělaná. Je to jako mega balanc v tom decítě dá najít. One. Už se řítí. Wow, to se rozjelo do dobrých koulí. Dobře. Zvedám. Jsem trošku přepálil špíd jako. Pojď. Jo, ale jako krutý, jako já si myslím, dojet na hranu tamhle, dopnout to a položit dole jako solidní úspěch. Já jsem zvyklý na strýťáka. No. Máš lehký převod a můžeš si dát jako beach crank do toho, že? Jo. Může na tom dirťáku si na té hraně ten beach crank neudělat. Ale dobře, dobrá práce. Jdeš. Zkusím udržet.
Je tu formičku. Máňo, udržel. Jaj, škrtl jsem si prdelí. Další pokus, teď to musí už vyjít. To je probržděný jako... Yes, ty vole. Hej, tak to tam normálně, to jsem vyhaluzil úplně na poslední chvíli, jsem to tam úplně skříváka, jak si víš to? Padalo. Vyšlápl a hlavně jsem to tady udržel a byl jsem až tam. Yes, tak to mám radost, ale bylo to tak jako na kolik, 20 pokusů třeba? Zhruba, ale pohoda. Takže tuhle manuálovou challenge teda přece jenom vyhrává Ondřej, protože ten jeho platný pokus dal dřív a já jsem svým posledním bonusovým pokusem to sice odjel dál, ale uznávám ti i tak vítězství. Ale já za mě sám jsem rád, že jsem si to aspoň tak nějak dojel, aspoň trošku reprezentativní. Lipový. No dobrý, to nejvíc ten let. Dobrý, a my se jdeme podívat tamhle na ten spot na začátku, kde si dáme pár jibů, yes. Tak? 180 rádiusů a vrátit do druhého rádiusu. 108 fejky, 108 river. Dávej. Fejky a odskok. Jo, ty se málem vrátil zpátky. Jo. 108 a fejky. Do další 108. Wow! Ne. Good job, Dragon. Andrisova sérka. Začne 3-6. Krutně zalomil. 108 na zemi. Jump do rádiusu. Odjezd do stromu. Takže já si dám taky jibovačku. Zkusím si i moji novinku, kterou jsem nikdy nedělal. A proběhne v druhé části této prachbídné lajny, tak snad se zadaří. Strašný žvejkanec. Velký oči. A world's first. Jsem dal málem normálně z kvíkra. Omylem samozřejmě. Hodně přízemně. Jak se to říká, že když hodíš ručník do ringu? Házím ručník do ringu a navrhuju se přesunout. Takže změnili jsme tady spotíček. Jsme tady vedle vlastně toho pump tracku v Bástru. Samozřejmě tady na těch dirtech. Je mokro. Je mokro. Takže tady nebudeme se moc dlouho zdržovat. Ano. Ale dáme si každý sérku nějakou. Každý sérku malou na... lineu. Jo. A něco zakončit na step-upu. Přesně tak, máme tady tu malou lineu a ten step-upek, na kterém jsme minule jamovali, dáme si tady nějaký každý jaký udržovací trik. Ale říkali jsme si, že na pump tracku se tam už začalo trošku to množit lidma a přece jenom jako na jibovačku dobrý, ale říkali jsme si, že si tady ještě polítáme, nebo dáme prostě každý skákací lajnu jednu a ukončíme dnešní session. Takže Andrej jede, vypuje na prvním, pěkný tobogen na druhým, stýzinka na třetím a i noha sundaná, dobře ty. To jsou novinky, dávej. Wow, puštěný řídítka, tak no hander. Dobře, Dragone. Takže dáme si na závěr takovou chillovací lineu. Nějak jsme se zhodli s Ondřejem, že už na to nemáme vitamíny dneska. Ale dám si jednu novinku na step-upu. To byl zase klasický kankán vyhrabaný zhruba z 10 let starého pytle.
Takže dnešní session máme za sebou, byla to docela dřina, nakonec místo toho, aby svítilo slunko celý den, podle předpovědi, tak klasický prostě mrholec, mlha, takový to unavený počasí, takže já osobně jsem byl totálně v takovým limbu, nechtělo se mi nic hrotit, myslím si, že jsi to měl podobně. Každopádně Ondřisovi fandím v tom, aby se mu co nejdřív vrátil hlas, protože mi chyběly jeho fóry dneska a věřím tomu, že chyběly i vám, takže napište do komentu Ondřisovi něco pozbudivého, ať se mu ten hlas co nejdřív vrátí, protože přece nechceme být, tenhle svět nemá být ošizený o Ondřisovi hlášky, je to tak? Já doufám, že se vrátí. Dej si teplý mlíko s medem, pij Vicentku, pošli to tam a brzo se ti vrátí. Takže moc krát děkujeme, že jste se koukali. A pokud vás to video bavilo a pokud vás baví taky to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme do!